Ahoj, tady Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Tohle video bude malinko jiný než ty předešlé, nebude to recenze, bude to spíš takovej návod pro začátečníky nebo začínající piloty, kteří nemají zkušenosti nebo malé, velmi malé zkušenosti s létáním. Tak já, protože létám na joystick, tak v první řadě, když přijdete do hry, tak si dejte nastavení a samozřejmě zde si vyberete, čím budete hrát. Můžete hrát myší, pochopitelně klávesnicí, joystickem a gamepadem. Upozorňuji, já jsem to myší zkoušel jednou jedinkrát a výsledek byl velice špatný, čili jsem přešel na svůj joystick. Takže u toho já zůstanu. Joystick, já mám tenhle ten Logitech, dáte nastavit osy, to všechno je ve své podstatě už nastaveno od nich, čili přeskoušíte si, co potřebujete. Takže tah, zrychlení, dáte si tohle je vlastně ten boost vlastní, neboli zrychlení. Doporučuji si ho dát až téměř na vrcholek toho sloupce, aby ve své podstatě jste měli až úplně ho nahoře, jo? Takhle, OK. Vybočení je klasika, bohužel tady není vidět, jak se pohybují osy. S tou osou můžete různě hýbat, jo, dělat jí takovouhle křivku. Já jsem to neudělal, protože já už to mám, když to řeknu, vychytaný takhle a nechal jsem to tak, jak to je. Takže vy, co chcete, tak si to můžete, tu křivku, ve své podstatě takhle natáhnout a mělo by to fungovat tak, že tady to bude malinko a tady se to začne přiostřovat a až úplně na konci to bude doplna. Je to dobré pro míření a pro vás začátečníky, tak opravdu doporučuji si tyhle ty osy nastavit. Já, protože už opravdu to neumím, ale prostě jsem zvyklý na to, jak to mám nastavený, tak to předělávat nebudu. Náklon, to je ve své podstatě to samé, výkrut jsou křidílka. Takže dáte použít. OK, posléze střelbu. Já to mám nastavený takhle, jak to vidíte, a teď je to špatně koukám. Aha, takže je to ve své podstatě, jestli jste někdy hráli nějaký simulátor, tak si tady přimáčknete a chcete rakety odpálit. Tak já si to přiřadím na J6. Dáte přiřadit, zhodit bombu, mám na J4, použít. Pak je tady ještě vzdušná brzda, to je toto. Já jsem to měl zde použít a ve své podstatě tím to pro mě zvadlo. Potom pochopitelně tady máte ještě tyhle ty šílenosti, jako je ta střelba. To si můžete nastavit taky, jak chcete. Jo? Takže já mám samozřejmě na J1, to znamená normální klasický fire. Let, rozhraní bitvy, to všechno já už ve své podstatě tam mám natáhnutý. Jediný, takže uzamknout pozemní cíl, dáme si to semka, použít, ukázat hráče nechci, uzamknout cíl ve středu. Obrazovky musíte si s tím vychytat, jo, čili takhle. Já si to všechno dávám na ten joystick. Je to potom mnohem snažší. Tak, kameru, tu tam máte nastavenou od začátku, čili nastavení máme ve své podstatě zhruba za sebou. Ještě bych doporučil grafickou náročnost. Vidíte, že já to mám poměrně na vysoké a na střední rozlišení. Každý si to, prosím vás, musíte udělat podle svého PCčka, to opravdu nevím, jak to máte vy. Já jsem si tady v hlasitosti vypnul všechny ty šílené zprávy, smrtelně to nenávidím, každýho věc pochopitelně. Tahle hra má takovou libůstku, zde hlasová komunikace. Když jste v letce, to znamená, když jste dva nebo tři kamarádi a chcete létat spolu, tak zde zmáčknete povolit hlasovou komunikaci, zde si nějaké tlačítko navolíte, jakékoliv ve své podstatě, a tím to aktivujete. Posléze si tady jenom nastavíte prahovou hodnotu a hlasitost hlasové komunikace a hlasitost efektů během hlasové komunikace. Doporučuji si to nastavit zhruba takhle, jak to mám já, protože jsme to zkoušeli. Musím říct, že někdy to funguje, někdy ne. Nevím, jak je to možné. V otevřené beta verzi to fungovalo tak jakoby napůl. Takže tam
nevím ještě. Třeba to vývojáři dali dohromady, nevím. Bitvu jsou přístroje, každý si samozřejmě zvolte tu svoji variantu, jak to chcete vy. Já to mám záměrný bod, mám takhle, bez toho kroužku, můžete si navolit jakýkoliv ve své podstatě nepřátelé to označení. Také záleží pouze a jenom na vás. Čili já bych tohleto skončil, aby jsme to vzali hodně rychle. A teďkon začneme s letadly. Vy, co létáte na myš nebo joystick a nejste si úplně jistí se svým, já to teďkon přeženu, leteckým uměním, tak volte letadlo, které je méně obratné. Za Německo bych vám silně doporučil tady to AOčko 192 Kurýra. Je to taková ve své podstatě dojná kráva s odpuštěním, která opravdu létá pomalu, ve své podstatě to zatáčí také krásně pomalinku, super věc na naučení. Za Rusy něco obdobného TEška. Bohužel zde Spojené státy to tady nemají nic takového, Japonsko taktéž ne, na neštěstí, a v Británii tam najdete Démona na tomto druhém týru, který je ovšem spíše stíhačkou než nějakým takovým ekvivalentem toho AOčka, co jsme si ukazovali na začátek. Čili já bych vám všem vřele doporučil AO 192. Kliknete si na něj, já už protože jsem si ho víceméně vyexpil předem, abych se s tím nezdržoval, tak zakoupit v obchodě. Chviličku to trvá, musíte mít malinko trpělivost. Tak, já protože si to letadlo nechám a chci si ho vyexpit postupně, takže posádku si tam dám základní. Vy, pokud máte zlaťáky nebo peníze, což si myslím ovšem začátečníci, nebo vy, co začínáte mít, asi nebudete, tak dejte si prosím vás základní výcvik, ono se nic nestane, koupit, no a tím pádem letadlo je vaše. Posléze vylepšení. Tak, zde ho máme, krasavec. Určitě bych doporučoval nejdřív udělat motory. Vidíte sami, že náklady, ježišmarja, pardon, zpátky. Nejdříve si vyzkoumejte si motor. V tomto případě to stojí 195 modrých expů, není to žádná velká sazba, čili perfektní, vyzkoumáme a rovnou koupíme a namontujeme. Posléze bych doporučoval zbraně, pokud na ně budete mít expy, pokud ne, vůbec to nevadí a můžete zatím střílet s tím, co máte, jsou to také 4 kulomety, ráže 7,92 v přídi, čili je to velká výhoda. Tak, jakmile to všechno máte, myslím si, že nebudete mít na tuhle tu věž zadní, ale není to potřeba, a ani na bomby. Nicméně bomby bych expil jako další. Vybavení, teď na to nebudete mít žádné peníze, ale vidíte, že je zde možnost vylepšeného optického zaměřovače, zestílený potah a pancéřování. Vše dohromady stojí 125 kreditů. Myslím si, že posléze, až se vám to letadlo dostane nějakým způsobem do ruky, není od věci si to pořídit. Přejdeme na servis. Zde bych úplně vážně doporučoval koupit si ty nejdražší náboje. Já vím, že mnozí z vás nebudou mi souhlasit, ale já si je tam dávám. Je to super. A ze spotřebních doplňků bych určitě doporučil pneumatický restarter, který vám umožní znovu nastartovat motor. Hodí se to, věřte mi. Ruční hasící přístroj také není úplně od věci a 120-oktanový benzín si nechte až úplně nakonec, až budete mít nějaké peníze. Vše potvrďte a tím pádem máme vyřízeno. Tak, a nyní jsme připraveni jít do bitvy. Vidíte, že pilot i střelec jsou odvážní kluci, takže můžeme vyrazit. Tak, jsme zpátky v hangáru. Zde vpravo se můžete podívat ještě jednou na vaše výsledky. Vidíte sami, že tyto modré expy jste dostali za to, že jste úspěšně dokončili let, modré, a zde jsou vaše kredity, potažmo peníze. Já jsem získal medaili ESO za to, že jsem zničil 6 letadel a 1 letadlo jsem poškodil. Zde potom máte opravy. Je to směšné, protože víceméně se do mě netrefili, 176 kreditů a munice 1600 kreditů. Vidíte sami, že munice se vyplácí.
Sice mě stojí téměř 2000, ale já jsem 17 337 vydělal, čili suma sumárum mám zpátky krásných 15 000. Jak říkám, doporučuji každému začínajícímu pilotovi na této hře, aby si spíš opravdu vzal takovýto pekáč s odpuštěním, který je sice línej, ale viděli jste sami, že umí být velice, ale opravdu velice nebezpečný. Dále v té linii Němců klidně bych pokračoval. Je zde potom Focke-Wulf 57, která je velice podobná tomu AOčku s rozdílem rychlosti, výdrže a pochopitelně palebné síly. Doporučoval bych jít touto cestou, alespoň do toho třetího týru. Ale každopádně trénujte s AOčkem. Uvidíte, já jsem si ho velice oblíbil a musím říct, že i moji kamarádi, se kterými zde létám, se k němu velice rádi vracejí. Je to takové, jak bych to řekl, pohodové letadlo, které vám hodně odpustí a na druhou stranu dokáže nadělat šílenou paseku. Takže já se s vámi pro tentokrát loučím, já věřím, že se vám toto video líbilo a doufám, že vám alespoň v něčem napomohlo. Pokud by něco nebo někoho vás něco napadlo, prosím, napište mi na toto video. Nevím, možná budu umět poradit, ale podotýkám, že nejsem vševědoucí. Každopádně přeju vám všem hodně úspěchů a hodně sestřelů a nenechte se odradit prvními neúspěchy. Já jsem začínal také všelijak a bylo to prostě a zkrátka na začátek vždycky je to těžký. Takže loučím se s váma a ještě jednou lovu zdar, mějte se hezky, ahoj.